to, že vyšel X Defiant, asi nikomu neuteklo. A každému, kdo má aspoň dvouciferné IQ, dojde, že X Defiant má jasně konkurovat Call of Duty. To dokazuje fakt, že na hře pracují vývojáři původní Modern Warfare 3 a Call of Duty Ghost. A že se jedná o klasickou 6v6 multiplayer akci na malých mapách. Úspěch X Defiantu je obrovský a jen v prvním týdnu si hru zahrálo přes 8 milionů hráčů a v jednu dobu dokonce bylo online 500 tisíc lidí. Co to ale znamená pro Call of Duty? Tak na to přesně se podíváme v tomhle videu. To, že nespočet lidí přešlo za Call of Duty na X Defiant, je všem naprosto jasný. Jelikož X Defiant má spoustu věcí, po kterých komunita Call of Duty volá už roky. Jako jsou třeba normálnější skiny na postavy, ale hlavně X Defiant nemá skill-based matchmaking. Což je třeba důvod, proč Call of Duty nehrajou už tak často. Protože to počase začne být neskutečně úmorný a otravný. Jakmile se vám dvě hry daří, tak vás to potom hodí do hry, kde nemáte naprosto žádnou šanci cokoliv udělat. Protože vaši spoluhráči nejsou schopní kohokoliv zabít a protějším týmu většinou hrajou 3 až 4 lidi v partě a furt chodí jenom spolu. Pro ty, co by nevěděli, co je skill-based matchmaking, tak je to matchmaking, který vás rozděluje podle vašich statistik do her a to na úkol připojení. Poslední roky to ještě funguje tak, že pokud se vám 5 her po sobě nedaří, tak vám to hodí daleko snazší lobby a zároveň obráceně. Skill-based matchmaking mi v Call of Duty vadí už skoro 10 let. Naštěstí, pokud byste hledali skill-based matchmaking v X Defiant, tak naštěstí marně. Co ale vy nebudete muset hledat marně i moje další video, takže pokud se vám tohle video líbí, můžete dát tlačítko odběr, abyste o další video nepřišli, i ten like obrovsky pomůže, zároveň je pod videem i odkaz na Twitch, kde poměrně často streamuju. Mě u X Defiant asi nejvíc vadí absence killstreaků a perků, ale jinak mi ta hra celkem i baví. Hlavně i díky tomu, že si můžete normálně zahrát a každou hru se nemůžete snažit, jak kdybyste byli na nějakém turnaji. Každopádně, jak je na tom teda Call of Duty? Není to tak, že by většina lidí teď přestala hrát Call of Duty a přešli na X Defiant, to určitě ne. Ale ten odsun několika tisíců hráčů je 100% znát. A Call of Duty se teď snaží nějakým způsobem hráče buď to udržet, nebo je nalákat zpátky. Protože teď Call of Duty vyšla nová sezóna a tak kromě nových zbraní, map, battle passů a tak podobně, přišla s jednou obrovskou změnou, po které komunita volala už roky. A to je to, že teď konečně můžete vaše killstreaky točit, což znamená, že můžete mít vaše killstreaky několikrát za život. Dokonce i zabití vašima killstreakama se počítá do vašeho dalšího killstreaku, tak jak by to za mě mělo fungovat celou dobu. A díky tomuhle je MV3 jako starý dobrý Call of Duty. Doufám, že tahle změna není jenom bug, protože unikly informace, že vývojáři chtěli přidat časově omezené herní módy, kde by streaky přesně takhle fungovaly. Takže doufám, že to zanechají. No a další věcí, kterou se snaží udržet hráče u Call of Duty, tak je to, že nové Call of Duty Black Ops 6 bude mít díky úspěchu X Defiant snížený skill-based matchmaking. Bohužel ne teda úplně odstraněný, ale aspoň snížený. Jedná se o interní informaci, kterou by Activision nikdy nezveřejnil, ale jelikož se jedná o poměrně zásadní věc, tak se to nějakým způsobem ven dostalo. Z toho všeho vlastně plyne jedna věc. A to ta, že X Defiant možná zachrání Call of Duty. A že díky tomu, jaký úspěch má X Defiant, budou muset vývojáři Call of Duty více poslouchat komunitu a tím vzniknou, doufejme, lepší hry. Jako takhle, spousta dílů za poslední roky by mohly být klidně tím nejlepším dílem série. Vždycky stačilo jenom pár, ale za to zásadních úprav. Teda kromě Modern Warfare 1 z roku 2019. Tu hru by museli kompletně celou předělat, aby byla aspoň trošku dobrá. Ale jinak, opravdu stačilo v fulzovkách málo k tomu, aby ty hry byly nejlepším dílem Call of Duty. Jo, třeba Call of Duty Black Ops Cold War, tam by v podstatě stačilo, aby spravili killstreak systém, aby byl normální jako třeba Black Ops 3 nebo 4 a ta hra by byla naprosto boží. Nebo taková Modern Warfare 2 by klidně mohla být nejlepší díl Call of Duty, kdyby do té hry sakra přidávali nějaký obsah. Protože tam čtvrt roku od vydání nebyl žádný obsah, málo map, killstreaky byly řešeny úplně jako blbým způsobem, stejně jako teď Modern Warfare 3, ale kdyby tyhle ty věci tam prostě byly jinak, tak to mohlo být sakra dobrý. To samý Modern Warfare 3 aktuální, tak kdyby vyšla s vlastníma novýma dobrýma mapama a s upraveným killstreak systémem, jak to teď funguje čtvrtou sezónou, tak by to klidně mohlo být nejlepší Call of Duty. Vždycky stačí opravdu jen málo k tomu,
aby to byl jako nejlepší díl Call of Duty. Opravdu fakt stačí jenom malý věci, malý drobnosti. Pochopitelně by to chtělo zrušit skill-based matchmaking. Jakmile by se tohle stalo, většina Call of Duty by byla o dost lepší než je aktuálně. Upřímně jsem od Black Ops 6 měl velké očekávání. Jelikož tu hru dělá studio Treyarch, kteří mají na svědomí ty nejlepší díly série a na hře pracují už 4 roky. Dokonce se spekuluje o tom, že už necelé 2 roky je hra ve hratelné fázi, takže doufám, že nás čeká naprostý masterpiece. A teď, když se k tomu připojil úspěch X-Defiant, který nutí Activision od některých svých praktik ustoupit, tak to bude ještě lepší. Je totiž jasný, že Call of Duty má tak trošku monopol na FPS žánr. Jasně, je tu CSko, Valorant a podobný, ale to jsou spíš takový níž e-sportový hry, než vyloženě AAA FPSka. Tím pádem Call of Duty neměl konkurenta. Ano, a ani Battlefield se nepočítá jako konkurent Call of Duty, protože to je zase úplně něco jiného. Takže ne, Call of Duty prostě nemělo konkurenta. Teda až doteď. Doufám, že úspěch X-Defiantu ještě poroste, protože díky této konkurenci se můžeme dočkat lepším dílům Call of Duty než doposud. Každopádně by mě hrozně zajímal váš názor tady na to, jestli jste rádi, že X-Defiant vyšlo, protože to prostě dělá Call of Duty potenciálně lepším, anebo jste rádi, že konečně vyšla nějaká hra jako je X-Defiant a už to zatracený Call of Duty nebudete muset hrát. Tohle všechno a mnohem víc bych byl hrozně rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží, mějte se krásně a zatím čus. Confirmed.